Můžeš. Pojď, Magnus. Dělej. Pojď, dělej. Makej, makej. Pojď. Síla jak zmrt. Dělej. Drž to! Dělej, ty hovado. Makej. Pojď. Hezky, vole, dělej. Drž to, Magnus, drž to, dělej. Pojď, vole, davaj. Kurva, davaj. Pojď, dobře, pata, dělej, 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 dělej. Dělej. Yes, ještě kousek, dělej, makej, makej, makej. Pojď. To je blázen, ty vole. Drž to, udržíš. Yes. Drž to. Dělej. Ty po madlech nahoru, vole. No, já taky, vole. Pojď, pojď, pojď. Zleva možná víc. Aha, dobrý. No jasně. Vlevo to bude brát, vlevo. Yes. Jo. Je blázen. Good. Ustý.